Jak jste se dozvěděli o Fakultě regionálního rozvoje mezinárodních studií? Od kamarádky z vyššího ročníku. Dozvěděla jsem se o tom na Gaudámu, jelikož měli hrozně hezký růžový stánek a já růžovou prostě miluju. Tak jsem si vzala letáček a musím říct, mě to opravdu zaujalo. A proč jste se rozhodli jít právě sem? Splnila se vaše očekávání? Vždy mě zajímalo, jak fungují dotace z Evropské unie, takže má očekávání splňuje. Rozhodla jsem se jít, protože mě lákaly zahraniční výjezdy, dostala jsem se taky do Thajska a na rovinu přiznávám, že mě lákalo to, že tady není matika, protože na matiku nejsem zrovna expert. A jaké jsou podmínky k vašemu studiu, například vybavení učeben? Škola je moderně vybavená, zejména prostřední studovny se mi velmi líbí. Škola je fajn, ale nejvíce mi líbí S-Club. Jak je studium časově náročné? Hodně záleží na předmětu. U některých předmětů musím strávit víc času, u některých méně. Studium časově náročné určitě je, ale myslím si, že když je někdo jakž tak šikovný, tak se dá skloubit studium i s brigádou.